promiňte, madam, odkud jedete, že jsem tak smělej. A ona říká, víte, jak jsem sexuoložka a já byla teď na celoevropském kongresu a zjistili jsme, že nejlepší milenci jsou Indiáni a Maďaři. A tak nám říká, jistě, jistě. Promiňte, zapomněl jsem se představit, jmenuji se Ištván Vinetu. To je dobrý.